Vítejte v Garden Towers. Já jsem Michal Souček a dneska vám ukážu byt s vlastní soukromou terasou v 5. patře tady toho skvělého rezidenčního projektu. Pojďte se mnou na ně podívat. Rezidenční projekt Garden Towers byl dokončen v roce 2016. Od té doby vyhrál projekt prestižní ocenění, jako je například stavba roku 2017, právě pro svoji výjimečnost. Nachází se totiž v širším centru Prahy, jen 8 minut tramvají od Václavského náměstí a developer při jeho výstavbě myslel úplně na všechno. Nejen na váš komfort a bezpečí, ale i na to, abyste svoje peníze co nejlépe zhodnotili. Jsou pouze dvě možnosti, kde vás nabídka tohoto bytu může zaujmout. V případě, že hledáte malý, plně vybavený byt v úžasném developerském projektu na skvělém místě, který vám poskytne plnohodnotné zázemí i dostatek pohodlí při vašem pobytu v Praze. A nebo v případě, že si chcete zainvestovat a uložit peníze do nemovitosti a inkasovat pravidelný příjem v tomto konkrétním případě ideálně ze střednědobých nebo dlouhodobých pronájmů. Bezpečí, vybavenost, pohodlí, příroda i skvělá lokalita. Pokud je pro vás jen jedna z těch vyjmenovaných vlastností u vašeho nového bytu důležitá, tak jste tady správně, protože všechny tyto vlastnosti k této nemovitosti patří. A pokud ještě k tomu všemu hledáte byt, který má svoji soukromou zahradu, byt, který se stane vaším útočištěm, vaším zázemím nebo investicí, tak mi zavolejte, dokud ho ještě mám. Je to jediný takový byt, který je aktuálně v rezidenci Garden Towers na Žižkově na prodej. Mějte se moc hezky a díky, že jste se koukali až sem.